Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks, dneska s Michalem Žantovským. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dobrý den. Jinak dneska točíme z knihovny Václava Havla, kdy pan Žantovský je ředitel. A ještě bych vás představil, tak jste byl třikrát velvyslanec, pokud si dobře pamatuju, Amerika, USA, UK, Británie a Izrael. Je to tak? Pak jste vystudoval psychologii, takže jste chvíli pracoval i v léčebně v Bohnicích? No chvíli, skoro 10 let. Skoro 10 let. A jinak píšete, překládáte a dneska hodně se budeme bavit o knize Havel, což je biografie Václava Havla. A jinak partnerem tady toho dílu je Audiotéka a na konci dostanete právě malý dárek, který se bude týkat knížky Havel. Takže tolik úvodu a já rovnou začnu. Vy jste, když jsme se tady bavili ještě před natáčením, tak jste říkal, že právě ta zkušenost z té léčebny vám pomohla se trošku připravit na tu politiku. Tak kdybyste to trošku rozvedl. No, já to říkám často a je to samozřejmě nadsázka a položert, ale někdy říkám, že ta léta, která jsem strávil v psychiatrické léčebně, byla tou nejlepší přípravou pro politiku a diplomacii. Protože tak jako v psychiatrii, v politice člověk potká řadu vyhraněných osobností a někdy to jsou vyhraněné osobnosti až tak, že jim se v psychiatrii říká hraniční osobnosti a někdy sklouznou i za tu hranici a pak špatně skončí. Je to takže asi pravděpodobně ta koncentrace tady těch lidí právě na těch vrcholových pozicích bude větší, ne? Že bude táhnout ta moc a nějaké jako světlo reflektorů. Z psychologického hlediska jistě je politika souvisí s určitým druhem sebestřednosti, s určitým druhem narcismu. Řada politiků jsou narcisté, ale politika je také jaksi služba veřejnosti, služba obci a jsou mezi politiky i obdivuhodní lidé, kteří vůbec tyhle ty rysy nemají a troufám si říct, že jedním z nich byl Václav Havel, protože ten druh nepříjemného narcismu, který u politiků často potkáváme, tak ten mu vůbec nebyl vlastní. Já většinou, když jsem v Americe a mám možnost mít tam přednášky, tak Václav Havel mám na konci a mám tam ten výjev, jak mu tleskají republikáni demokrati ve stoje. A říkám, že právě jakoby je dneska hrozně důležitý umět spojovat a nerozdělovat. Takže tohle je pro mě velký téma. Z toho jeho odkazu, co jsou ty věci, které vlastně bychom si dneska měli připomínat z těch hodnot, třeba, který Václav Havel zastával? Já se ještě na chviličku vrátím k tomu projevu k oběma komorám amerického kongresu. Já jsem shodou okolností nejenom byl tehdy s Václavem Havlem jako jeho mluvčí, ale vlastně jsem si pak někdy trošku z něj dělal legraci, když říkal, když já jsem mluvil k oběma komorám amerického kongresu, tak jsem říkal, ne, ty jsi mluvil ke mně, já jsem mluvil k oběma komorám amerického kongresu, protože jsem ten projev překládal a on ho říkal česky. Ale ten efekt byl mimořádný a nejenom tím, že ke kongresu mluvil mimořádný člověk a ten projev sám o sobě myslím mimořádný, ale také to byl bohužel jiný kongres, než jaký vidíme v dnešní době. Tam tenkrát ještě ten princip, o kterém se v Americe mluví jako o bipartisan, že na zásadních věcích se ty dvě strany jsou schopny domluvit, ten ještě existoval. A dneska ta přehrada mezi těmi oběmi stranami a vůbec ty přehrady v americké společnosti, troufám si říci, jsou daleko větší. Pokud jde o odkaz Václava Havla, tak já říkám někdy, že se skládá vlastně ze tří prvků. Ten první je to, o čem on mluvil, jako o životě v pravdě, nebo a tím jak si nemyslel žádnou vznešenou věc, jako že známe pravdu a že budeme v té pravdě žít. On si naopak uvědomoval, že pravda je
ve skutečnosti proces, že to je přibližování se k něčemu, k čemu se možná nikdy úplně nedostaneme, ne nějaká zjevená. Jo, takže ne, pravda s velkým P, jako spíš pravda, metoda poznávání jako světa. Jako spíš metoda poznávání a Václav Havel psal a mluvil o tom, že když lidé se odcizují své vlastní identitě, když jaksi se neřídí svými názory, svým pohledem na svět, tak se vlastně vzdalují své vlastní přirozenosti, nežijí v pravdě a tím také si znemožňují se k ní přibližovat. A on se domníval, že jediný smysluplný způsob života, jediný naplněný způsob života je, když budeme žít v harmonii, v souladu s tou pravdou, kterou objevujeme a poznáváme. A odtud pochází ten druhý princip, o kterém mluví titul jeho nejslavnějšího eseje Moc bezmocných. Václav Havel byl přesvědčen, že když lidé žijí v souladu se svojí identitou, nebojí se žít v pravdě a nebojí se dávat tu pravdu najevo a nebojí se spojovat i s druhými lidmi, kteří tu pravdu dávají najevo, tak tím vlastně získávají obrovskou sílu vůči té panující moci, zvláště v situacích, kdy jde o moc totalitní nebo autoritativní, protože ta moc, i když v posledku stojí na násilí, tak po většinu času stojí vlastně na ochotě lidí se přizpůsobovat, přetvařovat, nějakým způsobem se snažit s tou realitou vyjít a tím pochopitelně se vzdalují pravdě, odcizují se pravdě, ale když jaksi odepřou, jako ten zelinář v tom eseji Moc bezmocný, když odepřou poslušnost, tak ten režim už nemá vlastně jinou volbu, než buď sáhnout skutečně ke krvavému násilí, anebo se vzdát, protože lidé ho přestávají poslouchat. A to v době, když to Václav Havel napsal, byla jaksi téze, velmi originální téze, ale v podstatě teorie, ale ta teorie se přesně do puntíku, aspoň podle mého názoru, splnila v listopadu 1989, kdy se ten režim před těmi statisíci lidí, kteří najednou se rozhodli žít v pravdě, se musel rozhodnout, jestli povolá tu armádu a bude se střílet, anebo jestli to zabalí a zmizí. Naštěstí pro nás, naštěstí pro ně, se rozhodli pro to druhé. A ten třetí, poslední princip, z kterého vlastně vycházejí i ty první dva, je Havlovo přesvědčení o zodpovědnosti každého z nás za svůj život, za život lidí kolem nás a svým způsobem i za osud celého světa, a ta zodpovědnost je podle něj zakotvená transcendentálně, kde si za horizontem našeho každodenního bytí, Václav Havel si to představoval jako nějakou knihu, kde se všechny naše činy zapisují, ukládají, budou jednoho dne posuzovány. V tomto ohledu je to velmi blízká představě posledního soudu, i když Václav Havel nebyl jaksi věřící v tom organizovaném slova smyslu, ale byl to velmi duchovní člověk a proto byl přesvědčen, že i malé kompromisy proti pravdě, i malé kompromisy ve vztahu s mocí, jaksi jsou selháním naší zodpovědnosti vůči světu a budou někde existovat, ať se nám to líbí nebo nelíbí. Super, mě k tomu napadlo hodně současných věcí, třeba současná Čína, která vlastně disponuje technologiema, ať už je to umělá inteligence, rozpoznání obličejů a tak dále. Kdyby komunistická moc tady u nás v tom 89. měla současné technologie, myslíte, že by se to vlastně podařilo?
Narážím na to, že já v té současné Číně, třeba v tom Hongkongu, to mají násobně těžší pravděpodobně. Já vám rozumím, mají to násobně těžší, ale vždycky to měli násobně těžší, protože jak nezapomeňme, že v témže roce, kdy došlo k sametové revoluci, v roce 1989 došlo k potlačení brutálnímu těch demonstrací na Tiananmen Square a že to ukázalo, že na rozdíl od té už ochablé a stárnoucí a geriatrické komunistické moci u nás, ta moc v Číně se neváhala, jak si uchýlit k tankům, a obávám se, že se to za těch 30 let příliš nezměnilo. A k tomu, to máte naprosto pravdu, má ta čínská moc ještě nástroje sledování, monitorování lidí, které žádná vlastně moc v historii jaksi dosud neměla a které používá, aby přinutila ty lidi ke konformismu, aby je přinutila jaksi chovat se v rozporu, aspoň u mnohých z nich, s nějakou vlastní přirozeností nebo přesvědčením. Proti tomu se bojuje daleko hůř, ale já jsem nezvratně přesvědčen celý život o nepotlačitelnosti lidské touhy po svobodě. Přes všechny ty překážky jsem přesvědčen, že nakonec se projeví. Tak ona, ta současná Čína, hodně připomíná vlastně román 1984 v té čisté podobě, kde zatýkali za zločiny ještě než je spáchali, že už z dálky tušili, že se blíží k tomu, že by mohli závadně přemýšlet, a sebrali ještě předtím. A zároveň je tam taky vykreslená ta touha po té svobodě, že vlastně i když ta strana se tam snaží maximálně potlačovat, tak stejně tam prostě znova a znova. Ještě i v osobách těch hlavních hrdinů, že jo. Bohužel v tom románu Orwellově jsou vlastně ty totalitní celky tři. Jo? A jeden z nich by zahrnoval i naší část světa, takže doufejme, že toto proroctví se hned tak nevyplní. No. Jinak já jsem se nedávno pouštěl znova i Farmu zvířat a velmi mě překvapilo. Já jsem to kdysi četl třeba před 15 lety a když jsem se to četl znova, tak mi to přišlo, že to je jako jedna z nejaktuálnějších knih k současné politické situaci a vůbec k tomu, jak se dneska dělá politický marketing, jak se používají sociální sítě k tomu, že jedné skupině ukážu něco, druhý něco jiného. Tak jak vy se koukáte na vlastně to téma celkově polarizace společnosti, ať už v té Americe, jak jsme říkali, nebo jak jste říkal, že ty strany dneska se skoro už neumějí domluvit, tak i ta polarizace té české společnosti je vlastně docela jako, že by se dala krájet, nebo že je vidět skoro na každém rohu. Je to neobyčejně závažné a bolestné téma, protože nikdo vlastně si zatím nedovede představit, jak z toho. Často se to uvádí do souvislosti se sociálními médii a s vznikem a existencí těch bublin v sociálních médiích, kde každá bublina vlastně komunikuje jenom navzájem se sebou a ty bubliny přestávají komunikovat mezi sebou. Je tu samozřejmě problém toho obrovského množství informací a pseudoinformací, které v té online sféře jaksi v miliardových počtech vznikají a zanikají a kde je velmi těžké ověřit, co je skutečně pravda, co je fake news, co je pseudoinformace. A souvisí to podle mého názoru i s něčím, co vlastně nás přibližuje k tomu Havlovu pojmu zodpovědnosti. Ta komunikace po sociálních médiích do značné míry z lidí tu odpovědnost snímá. Nemusí jaksi nést následky toho, co píšou nebo co říkají, v reálném čase, v reální komunikaci s někým, kdo sedí kousek od nich. A dokonce ani se nemusí prezentovat jako oni sami. Oni vlastně, my často na těch sítích nevíme, jestli to je
ten člověk, který je tam napsaný, nebo jestli je to nějaký jiný člověk, anebo je to vůbec člověk a je to nějaký bot, nebo jaksi robot a tak dále. A tím pochopitelně ta zodpovědnost jaksi přestává v reálném smyslu existovat. Já tohle osobně považuji za jeden z největších problémů té digitální sféry a pořád jsem přesvědčen o tom, že by měl existovat způsob, jak lidé nadále bez jakékoliv cenzury a všeho spolu mohou na těch sítích komunikovat, ale museli by se přihlásit k vlastní identitě. Jo? My když jdeme dneska do banky, tak musíme prokazovat svoji identitu dvakrát nebo třikrát, to samé, když se snažíme přejít nějaké hranice na letišti a tak dále. A je svým způsobem absurdní, že můžeme vrhat hnojomety po lidech, po sociální síti a nemusíme se k tomu přihlásit. Jo? My to můžeme udělat bez následku. Jo? A to já si nemyslím, že je správné. Tohle je mimochodem jedna z mála řešení, kterou jsem za poslední dobu slyšel, co by to mohlo reálně zlepšit. Jako, že by člověk u svého profilu měl minimálně fajfku, že to je ověřený profil, až ten člověk opravdu existuje. Jo. A technologicky to pravděpodobně je možný, protože oni tohle ověřování dělají, třeba když má člověk hodně třeba těch sledujících a tak dále. Takže technologicky to asi možný bude. To není vůbec žádný problém. Souhlasím asi s tím, že jako omezovat to ze zhora, to je problematický, že jo? Jakoby mít nějakou autoritu, která by říkala, jako tohle už je fake news, tohle není. Jistě, a protože vždycky nakonec, to je nekonečný problém, že vždycky nakonec dojdete k tomu problému, kdo bude hlídat tu autoritu, že skutečně správně rozlišuje, co je fake news a co není a tak se dostaneme ad absurdum do nekonečna. Což asi je problém vlastně celý té dezinformační nebo informační války, že vlastně my dojíždíme v vozovkách na to, že ta demokracie se těžko brání vůči tomu, když někdo cíleně ty fake news šíří, tak vlastně my jakoby to nemůžeme zakázat, protože to je proti té demokracii, ale zároveň nám tu demokracii to rozkládá. Jo, ale kdybychom na tom Facebooku nebo na jiném sociálním médii viděli, jak vy říkáte, tenhle ten check, že tohle to je verifikovaná identita, tak bychom věděli, toto jsou verifikované identity a u těch ostatních bychom věděli, ty nejsou a můžeme si o tom myslet, co chceme, že jo? A nebyla by zapotřebí žádná cenzura, jo? A potom je ta trestně právní odpovědnost, že jo, když třeba schvalují ty teroristické útoky a tak dále, tak tam je nejhorším prokázat, že to opravdu napsali oni, což tohle z toho by bylo jako i z tohle z toho pohledu, když už to zajde do té trestní roviny, tak průkaznější. No super, tak máme aspoň takovou vlaštovku toho, jak řešit tuhle krizi, no. Jako mně to přijde jako geniální nápad. Já o tom dlouho přemýšlím, protože to, co se děje a co se přenáší pochopitelně do politiky, i jako mi připadá jako orgie nezodpovědnosti. No. Jo. A pozná to člověk i podle toho, že vlastně títíž lidé, kteří se vůči vám někdy vulgárně, někdy velmi jaksi nehezky vyjadřují na těch sítích, tak když je potkáte face to face, tak oni jsou v pořádku, oni jsou slušný, zdvořilí, všecko tak dále, jo, a posadíte je za klávesnici a chovají se jak utržený od řetězu. No. V té Americe mně přijde, že to je ještě horší než tady, že vlastně, když jsem třeba byl v Jižní Dakotě, tak tam jsem měl několik příběhů lidí, kteří mi říkali, že reálně se tam rodiny mezi sebou nebaví, protože ty tu protistranu považují za morálně špatnou a je to tam daleko ještě víc ten příkop mezi těma dvěma stranama, mně přijde víc než tady. Vy jste tam dlouho fungoval, pracoval, tak jaký je recept pro tu Ameriku? Protože je to, že jo, jakoby velmoc, která asi z těch všech velmocí vždycky byla spíš ta lepší, nebo ta, která nám spíš pomáhala. Kdybych si měl vybrat Čínu, Rusko, Ameriku, tak si furt vyberu Ameriku kvůli prvnímu dodatku ústavy a tak dále. Tak, ono to je hrozně vlastně, když o tom přemýšlíte, dvojsečná jaksi zbraň. Amerika ve skutečnosti je, Američané mají daleko hlubší víru v morální zásady, než mají Evropané. My Evropané jsme ve srovnání s Američany trochu cyničtí, jo?
ta historie je daleko delší a všichni už všechno provedli všem, takže my to nebereme až tak jako smrtelně vážně, zatímco Američané jaksi porušení morálních zásad považují za jaksi velký prohřešek, a když se to potom přenese do rodin, jak říkáte, tak to skutečně vede ke konfliktům, který my si možná za cenu toho většího cynismu ušetříme. Jo, je to tak, že tady prostě ta rodina jde a řekne si, tak nebudeme řešit politiku a vlastně si jakoby pokecají i o jiných věcech. Když to, tam mě říkali, že opravdu je to natolik jako hluboký problém třeba potraty. To je téma, který tady zas tak neřešíme, ale tam to tu společnost rozděluje takovým hlubokým koridorem, že jsou státy, kde potraty jsou skoro pod trestem smrti, jak pro toho doktora, tak pro tu matku. Jsou státy, které jsou úplně opačný. Američané mají, to je další věc, která s tím samozřejmě souvisí. Oni mají daleko vyšší procento věřících a lidí, tedy aktivně věřících a někdy hluboce věřících a někdy fundamentalisticky věřících, než mají Evropané my jako národ, kde jaksi 18% nebo kolik lidí jakž tak si zachovává nějakou náboženskou víru, tak jsme ve srovnání s nimi neznabozy. Jo? Ale pochopitelně ta hloubka té víry se taky jaksi přenáší do postojů vůči tomu, co považují za nemorální. A u některých věcí, jako já nevím, u vraždy je to zřejmý, jo? Ale u jiných věcích, jako u interrupce, je to už něco jiného, ale tam se to právě pak transformuje do těch jaksi nejhlubších morálních tabu a ved, takže ti hluboce věřící fundamentalisté prostě považují potrat za vraždu. No, protože to je v rozporu s biblickým přikázáním. A ti svědčtější se na to dívají jinak. Ty zase jako vidí to právo ženy na rozhodnutí o tom těhotenství. Je to jedna z těch kulturních válek, které se v Americe vedou a kterými Amerika byla vždycky trošku poznamenaná, ale které se v dnešní době přenášejí do Evropy. My v Evropě začínáme vést podobné nebo trochu jiné kulturní války o pomníky, o sochy, o genderovou identitu nebo neidentitu a spoustu dalších věcí, takže v tom se jim začínáme přibližovat. No evidentně v té dnešní době se dá polarizovat i věc, jako jsou roušky, když do toho dostatečně fake news servery šlápnou, tak vlastně naraz by se lidi poprali i kvůli takový jako jednoduchý věci. Že? No ono, mě to napadlo, ono se to snad nikdy nestane, jo? Ale mě to napadlo, předednem nebo dvěma, některé evropské státy mají uzákoněno, že při veřejných protestech a demonstracích nesmějí mít lidé zakryté tváře. No? Mm-hmm. Ale současně v době koronaviru platí nejrůznější opatření, že si lidé musí zakrýt tváře a teď jak budete rozlišovat? Je to strašně zajímavý vlastně, co se, jak se to vyvíjí, vy když jste teda stáli před tím americkým kongresem, tak za mě to musel být jako strašný zázrak, ne? Že jako rok před, nebo prostě jako To jste nikdo z vás nemohl tušit, že se vám za život něco takového povede, ne? Ne, to jsme samozřejmě vůbec netušili. A kdyby nám to někdo řekl, tak bychom si mysleli, že patří do té psychiatrické léčebny, jo? Ale jaksi lidská psychika je hrozně divná věc. Ono se v té době těch převratných vlastně změn událo tolik a tak najednou a v tak krátkém čase, že ta psychika, myslím, aby se na to přizpůsobila, aby vůbec byla schopná, jak si to zprocesovat, ten nával, tak si ty události poníží na
nějaký normální rovinu a člověk se přestane jako vůbec jako zabývat. Jeden den přijde jeden král, druhý den přijde prezident, třetí den poletíme do Ameriky, tam nějakej, řekneme nějakej, jo. A já si tohleto pamatuju a pamatujou si to, nejsem jenom já ten vyšinutej, pamatujou si to i mý přátelé, kteří s námi a kolegové, kteří v té době s námi a s Václavem Havlem působili. Prostě my jsme to pak brali jako, že to tak je. Já jsem v tom projevu k tomu kongresu ještě měl navíc problém, protože já jsem citlivý na změnu tlaku v uších a po tom letu do Ameriky sovětským letadlem, samozřejmě jiný jsme neměli, tak mi zalehly v obě uši, takže já jsem vlastně úplně přestal slyšet. A když Václav Havel přednášel ten projev, tak já jsem ho vlastně odezíral od úst a doufal jsem, že jsem na správném místě v tom projevu. A to mě z toho vzalo jako veškerý prožitek nebo něco takový, jenom jsem se modlil, ať už je to za mnou. Jo. A ještě samozřejmě to bylo za vlády prezidenta Bushe staršího, 41. prezidenta Spojených států, který jaksi doplatil na to, že v předvolební kampani prohlásil Read My Lips, No New Taxes. Jo? Takže jako odezírat ze rtu bylo už v té době velmi riskantní, riskantní povolání. A no, bylo jako to, co na tom bylo vlastně úžasný a co Václav Havel, který pro tohle to měl nesmírný smysl, neustále komentoval, je, jak se ty jako veliký okamžiky mísily a snoubily s těma naprosto absurdníma. Jo? A oni sice 21krát nebo kolikrát zatleskali a povstali ti kongresmani, ale přece jenom nebylo jim úplně všechno jasný. A zejména v tom projevu byla taková jedna pasáž, která narážela na ten marxistický přístup, v kterém prostě ten materiální substrát je ta základna a všecko ostatní jako kultura, myšlení a tak dále, tak nadstavba. A Václav Havel v tom projevu říká, není pravda, jak se domnívali marxisté, že bytí předchází vědomí, ale vědomí předchází bytí. Jo? A to zrovna často v americkém kongresu nepadá, taková věta, takže potom projevu, když byla recepce s těma kongresmanama, tak někteří opatrně za náma chodili, říkali, co to tam pan prezident jako myslel tím vědomým a tím bytím. Jako. No. Jinak my dáme odkaz pod video na celý ten projev. Dá se, myslím, že je na YouTube, já jsem ho nedávno, jsem ho asi pouštěl znova, takže myslím, že se dá někde i dohledat, nebo jestli má ten tady někde odkaz přímo na stránkách knihovny. Určitě máme odkaz na stránkách knihovny, na text toho projevu, ale na ten televizní záznam možná nebudeme mít přímý odkaz. Ale na YouTube to je. Na YouTube to je, no, takže. Na YouTube je všechno. Je tam všechno. Super. Vzpomenete si ještě na takovýhle nějaký právě ty momenty, které vlastně v těch zásadních situacích se objevilo něco jako zalehlý uši. To je vlastně strašně, jak to zličťuje, že jo, ty velký no to, věci. To se vzpomínáme, ono jich bylo hrozně moc, že jo. V tom, vy znáte New York dobře, tak během té cesty jsme a byli jsme poprvé vlastně všichni po 20 letech, Václav Havel taky po 20 letech, takže jsme taky trošku byli jak odvázaný ze řetězu. No a teď jsme šli potom New Yorku po 5. Avenue a těch třídách a koukali jsme, jak tele na nový vrata a za náma šla ta, nebo za náma, za Václavem Havlem šla ta Secret Service, jo, takový ty jako tvrďasové, kteří hlídali jeho bezpečnost, no a Václav Havel každou chvilku zahnul za roh a on jak
taky asi byl trošku vzrušený a trošku nervózní, a on když byl vzrušený a nervózní, tak se mu chtělo čůrat. A takže vždycky zabočil za roh, kde viděl nějakou hospůdku a nikomu nic neřekl, že jo? Takže celá ta karavana těch 50 lidí s těma 10 pistolníkama zabočila za ním za roh a zarazila se před dveřmi nějaký toalety, že jo? Kde už to nešlo dál, kam vles jenom on. No pak zase Václav Havel vylez a pokračovali jsme. Super. Jako, myslím si, že se vám v té době podařilo fakt něco neuvěřitelného, bude to těžký jako zopakovat, že vlastně celý ten příběh. Já když jsem poslouchal, já jsem vaši knihu nečet, ale poslouchal jako audioknížku právě. A mě překvapilo, že vlastně když porovnám všechny životopisy, který jsem jako čet od Churchilla nebo přes teďka nově od Eisenaxa, o Einsteinovi a tak dále. Tak vlastně ten životopis toho Václava Havla je naprosto srovnatelný, jako co se týče počtu těch velkých a mě samozřejmě překvapilo, kolik těch věcí se tam vlastně stalo v tom jeho příběhu. Je to velký příběh a je to příběh strašně, to je na něm asi to největší, on je strašně konzistentní ten příběh. On už vlastně jako chlapec, jo, si jak si volil nějaký hodnoty, který si postupně prohluboval, jak o nich psal a přemýšlel, takže už vlastně v relativně mladém věku, někdy když mu bylo 30 let, tak po té myšlenkové stránce a byl hotovej člověk, a protože se na rozdíl od většiny z nás byl ochoten taky svým přesvědčením řídit. Jo? Tak vlastně vytvořil tu dráhu, která, já vždycky prostě říkám, v 89. roce nebo v 90. si spousta lidí, protože nikdy neslyšeli o Václavu Havlovi, a když o něm slyšeli, tak o nějakém disidentovi nebo dramatikovi, komedian prostě z divadla a tak dále, tak nechápali, jak to, že se ten člověk stal prezidentem, když se mohla spousta jiných lidí stát prezidentem. A já se právě v té knižce pokouším dokumentovat, že on se nestal prezidentem tím, co udělal v roce 1989, ale tím, co udělal za celý život. A proto taky byl respektovaným, jak se vlastně vůdcem té opozice, a nikdy se nehlasovalo o tom, jestli bude v Občanském fóru nebo kdekoliv jinde, jestli bude tím vůdcem Václav Havel nebo někdo jiný. Bylo to jasný, nikdo o tom nepřemýšlel. Když se na to podívám, takže máme 30 let od revoluce a vlastně současná vláda je závislá na hlasech KSČM. Tak jako co s tím vývojem dělat, tak nebo nějaká rada třeba pro další generace, kteří by s tím chtěli něco udělat, tak co je to, co vlastně ta současná společnost potřebuje nejvíc, aby jsme se zase to zvrátili zase trošku jako jinam? No, ta situace je samozřejmě skandální, jo, ale zase musíme říct, je také legální. Jo. A novináři, kteří pro tohle mají pochopení, američtí novináři někdy říkají, skandální není to, co je ilegální, ale to, co je legální. Jo. A tohle to je ten případ vlády závislé na komunistech. Jediné, co se s tím samozřejmě dá dělat, je porazit je ve volbách a nemyslím si ani tak komunisty, protože já myslím, že komunisté se ten problém za nás nakonec biologicky vyřeší sami. Jo? Ale daleko větší zodpovědnost za tu nemravnost leží na, ano, na té největší straně ve vládě a samozřejmě i na sociální demokracii, která na to výměnou za podíl na moci přistoupila. A to je zase jedna věc, která, já myslím, svědčí o určité nezralosti politické kultury, jak si u nás. Tyhle věci se stávají, jo, všude na světě, ale
v mnoha zemích, když se stanou, tak to voliči v příštích volbách těm, kteří se toho dopustili, spočítají. Jo? Jo? V Americe prostě každý občan sebevědomý je zvyklý zvednout telefon, zavolat svýmu kongresmanovi a říct mu, kongresmane, tohle a tohle se mi nelíbí a já chci, aby s tím něco udělal, jestli s tím něco neuděláš, tak pro tebe nebudu v příštích volbách volit. No? No? A je to prostě jasný vymezení toho vztahu a ti voliči jsou v tom taky často velmi důslední. Jo? U nás, my nejsme důslední, u nás se ty věci stanou dvakrát, třikrát a my řekneme, no tak co? Já jsem tady měl jako hosta Jardu Kmentu a vlastně člověk by čekal, že když vyjde takhle ucelená knížka o tom všem, co Babiš vlastně v historii udělal, takže mu to na těch preferencích udělá aspoň nějaký větší zub a vlastně zas tak nějaký zásadní zub mu to na preferencích neudělal. A trochu v poslední době dokonce mu to dělá, myslím, nějaký zub nahoru. Jo? Trochu mě to připomíná, když ten Trump říkal, že kdyby někoho zastřelil na ulici, takže ho lidi stejně budou volit, nebo něco, myslím, že je na ten způsob pronesl. A možná vy jako že psycholog, tak proč to tak je? Proč ty lidi vlastně tady těm jakoby alfa samec lídrům odpouštějí něco, co by asi jiným neodpustili? Protože toho Trumpa možná zvolí Američani znova. A vlastně i přes to všechno, co se jako stalo, že, za tu poslední dobu. Tak to... Jistě je v tom potřeba části voličů, potřeba bezpečí, potřeba ochrany, potřeba o to, aby se o ně někdo postaral. Jo? A samozřejmě ti alfa samci, protože evolučně takhle jaksi fungovali, tak asi nejvíce působí na ty nejstarší složky naší psychiky a říkají nám, já se o vás postarám, nic se vám nestane a postarám se i o vaše děti, o vaše potomstvo. Jo? A to je ten potom starostlivý stát, jo? Který parochiální, který prostě má nad těmi občany obrovskou moc, protože oni se bojí, že když o tu ochranu přijdou, tak co se stane. No? No mně právě přijdou, že tenhle typ lídru, že jsou na druhé straně spektra, než byl Václav Havel, jo? Že jako, jako nějaký pochybování, nebo nejistota, nebo pokora, tak vlastně jako, když se člověk podívá na Donalda Trumpa, tak nic z toho jako vlastně no. Jako z něj necítí, že jo? A když pak vidí člověk Václava Havla, tak to je vlastně úplně druhá strana spektra nějaký arogance a pokory. Ta pokora tam jaksi byla, vy jste se zmínil o tom Trumpovu výroku, Václav Havel měl úplně opačný výrok. On nám říkal v době ty své největší popularity po revoluci, kdy opravdu jako mu lidi vyseli na rtech, jo, a mohl téměř cokoliv, tak nám říkal, no já nesmím ani říct, že ten pes je ošklivý, protože by ho někdo okamžitě zastřelil. Tak já to neřeknu. Jo? A on si totiž uvědomoval to nebezpečí té moci. Jo? Nebezpečí opojení moci, nebezpečí zvýsad moci. Má o tom krásný projev na konferenci v Dánsku, v Kodani, kde mezi jiným prostě říká tu slavnou větu, když jsem se stal prezidentem, stal jsem se sám sobě podezřelým. No? A já si prostě vždycky říkám, kdyby každý politik, když se ráno probudí a jde si vyčistit zuby, si připadal aspoň trošku podezřelý, tak svět bude daleko lepší místo. No? No. A jak vlastně učit lidi ty pokoře? Nebo to je pro mě jakoby velký téma životní. Jo? Jakože, jak vlastně ty lidi víc na téhle ose, když vezmu teda osa Trump Havel, tak jak je posouvat víc jako tímhle směrem? A lidi se nedají tak snadno jak si posouvat. Většinou ta pokora nebo ten pocit prostě pokory vzniká z nějaký životní zkušenosti, obyčejně bolestní životní zkušenosti, někdy tragický z toho, že prostě
naše schopnost ovládnout svět kolem nás je velmi omezená a často se ocitáme před tím světem jaksi zcela bezmocní. A on tenhle ten vývoj do jisté míry existoval i u Václava Havla. Václav Havel nikdy nebyl jaksi arrogantní nebo narcistický typ člověka, ale troufám si tvrdit, že jako umělec, úspěšný dramatik a tak dále, tak měl takovej trošičku někdy životní styl takového toho intelektuálního dandyho a někdy to tak jako trošku vypadá jako, že si teda jako moc věří. Po tom období, který Václav Havel strávil ve vězení a zejména po tom prvním období, kdy on měl pocit nejenom špatný z toho vězení, ale měl pocit i, že v tom vězení selhal. Hmm. Že jak si řekl nebo napsal těm vyšetřovatelům, že když ho pustí, takže nebude zlobit a tak dále. A to nikdo mu to moc nevyčítal, jako vězňovi tohle vyčítat nejde, ale on sám sobě to strašlivě vyčítal. Jo? A uvědomil si, že sám nad sebou nemá tak velkou moc, jak by vlastně chtěl mít. A ta pokora pak je viditelně hluboká, prožitá a už nikdy se nezmění. Hmm. Myslíte si, že je možný jako hodnoty jako nějakým způsobem vyučovat, nebo respektive bavíme se, nebo vznikl nápad mít jako předmět nějaký morální výchovy nebo kritického myšlení nebo něčeho takového? Nebo tu zodpovědnost by měly mít rodiny převážně, nebo... Ta primární zodpovědnost v mých tedy aspoň představách samozřejmě je v rodině. A i v té rodině je to obtížné, proto také neříkáme běžně v jazyce, že vyučujeme hodnoty, říkáme, že se vštěpují hodnoty. No? A hodnoty se vštěpují ne tím, že budeme lidem říkat, musíš mít takovýhle hodnoty, ale obrovský samozřejmě význam hraje model, příklad. Jo, to znamená, když ty rodiče jdou příkladem, tak je daleko snadnější si pro to dítě hodnoty osvojit. Samozřejmě, že hodnoty se osvojují četbou, rozhledem. Bohužel děti dnešní čtou rozhodně méně, než by měli, a některé nečtou vůbec. Jo? A hodnoty se také osvojují v té sociální skupině, většinou vrstevníků, od kterých zejména v dospívání člověk přejímá, snaží se přejmout toho co nejvíc. Když přejme jaksi hnusné hodnoty, tak je dost pravděpodobný, že se bude potom chovat hnusně. Já většinou druhou část rozhovoru ke konci se hodně bavím o hostovi, tak mě by zajímalo, jaký vlastně jsou vaše hodnoty. Jak ten má životní příběh vám vykrystalizoval nějaký set vašich hodnot? Tak já dost nerad mluvím tímto způsobem o sobě. Já prostě mám pocit, že hodnoty člověk dává najevo tím, co dělá. A ne tím říká, jsem spravedlivý, jsem pravdivý, jsem čestný a jsem laskavý. To pak se mu... Podezřelý, že jo? To je velmi podezřelý a lidi se mu pak jaksi často právem smějou. Jo? Ale jaksi snažím se přinejmenším jaksi žít nějak plný život, snažím se vycházet z toho, že ta doba, kterou máme vymezenou, je konečná a že člověk by ji měl žít tak, jako kdyby nebylo žádný zítra nebo žádný pozítří, ale jako, že každý den je ten, může být ten poslední. Snažím se jí žít i v nějaké komunikaci s něčím,
jak tomu říkal Václav Havel, s něčím, co je za horizontem toho našeho každodenního bytí. Já se považuji za věřícího člověka, ale ne za úspěšně věřícího člověka. Mám s tím neustále problémy. A taky se snažím hledat v životě nějakou krásu, harmonii, něco hezkého, protože když člověk vidí jenom ošklivé věci, tak ho to moc, mu to ty hodnoty nevylepší. Ne? A moje nejoblíbenější otázka je vždycky otázka na to, na vlastně smysl života, co ta vaše životní zkušenost vám poodhalila, co je smysl života, nebo co by mohl být smysl života. Nebo jak tohle to téma vůbec vnímáte, protože zatím z mých 60 hostů každý to vnímal úplně jinak, tak mě vždycky zajímá. O tomhle tom jsme často hovořili s Václavem Havlem v souvislosti s tím pocitem absurdity, který byl u něj nesmírně výrazný a který inspiroval vlastně celou řadu jeho divadelních her. A který já, možná to byl jeden z důvodů, proč jsme se skamarádili tak hodně a tak brzo, a který já prožívám velice taky. A já jsem mu vždycky, a vždycky jsme, když jsem o tom mluvil, tak jsem říkal, ale pokud je život absurdní, tak jak můžeš věřit v jeho smysl? A on říká, no to je přesně to ono. Teprve na pozadí té absurdity se jaksi vyjevuje ten skutečný smysl života. Bez toho kontrastu s tou absurditou bychom ho těžko uchopili. Já to vidím velmi podobně. No. To je krásná myšlenka. No. Ještě, když už mám tu štěstí, že s vámi můžu tenhle rozhovor víc, tak... No. mě to moc baví. Já jsem těch otázek měl připadený furu a dostal jsem se tak jako ke třetině. Jo. Takže ještě využiju. A mě vlastně velký téma je jaká asi budoucnost vlastně toho. Teďka, že byla nějaká koronakrize, teď možná přijde nějaká vyšší nezaměstnanost, možná bude ještě důležitější mít nějaké hodnoty a tak dále. Tak jaká je vlastně vize vaší nějaké budoucnosti? Nebo, Je to nesmírně těžký a já vnímám, ale možná nemám pravdu, já vlastně doufám, že nemám pravdu, jo. Ale já vnímám ne tu koronakrizi, tu já jsem považoval za velmi vlastně cenný poznání a cenou zkušenost. Pro mnohé z nás samozřejmě někteří na to doplatili více, než možná museli. Ale to, co mě trápí daleko víc, je skutečně jaksi otázka té budoucnosti, protože když vidím, jak vlastně vlády na celém světě se rozhodly vyřešit prostě ten problém plošným bombardováním penězi. Jo? Jo, že se prostě za pomoci neuvěřitelných prostě částek přeneseme přes ten okamžik jaksi ztráty těch obchodních toků a výroby a tak dále a vrátíme se tam, kde jsme byli a půjdeme ještě dál, tak jako ten zelený plán Evropské unie, který explicitně říká, že je prorůstově orientovaný, že právě ta použití těch prostředků a ta orientace na ty zelené cíle a digitální ekonomiku nastartuje ještě vyšší růst, než jsme měli předtím. Já jsem prostý člověk, nejsem ekonom a kladu si otázku, ale jako kdo to zaplatí? To, jo, někde
se to platit musí a nejspíš to budou naše děti nebo děti našich dětí a tak dále. A vede mě to vlastně ještě k kritičtější otázce a co vlastně na tom růstu tak úžasného. To mě přesně napadlo, jo? Že vlastně mentalita nekonečného růstu je mentalita rakoviny buňky. Že jo? Přesně tak. A já bydlím 3 bloky od Wall Street, takže vlastně přímo na dolní Manhattanu a vlastně mě to tam jakoby děsí, jo? Že tam spoustu těch lidí dělá v těch velkých bankách, kde tam jako imaginárně zvyšují nějaké číslo někde na té burze, který vlastně často nemá už dneska nějaký jako hmatatelný význam. Že jsou příklady firm jako třeba Uber, který nikdy vlastně se nedostali do zelených čísel, ale jenom do toho permanentně se lejou ty peníze a přesně se čeká, že na konci to někdo zaplatí. Jasně. A ono se to odloží na tu další generaci a na další. A tahle bublina, jestli někdy splaskne nebo ne, tak to bude asi docela... Tak jedna z věcí, kterou asi, která má asi fyzikální povahu a nevyvratitelnou, je, že každá bublina jednou splaskne. Jo? Takže tím, ale otázka je samozřejmě, kdy Václav Havel o tomhle tom také přemýšlel a psal a mluvil jako o tom samopohybu společnosti, jo? Která a vysloveně, explicitně psal o mýtu růstu a růstu, růstu a růstu, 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 jo? Jako o něčím, co pohání naší civilizaci a co je zhoubný. A kromě jiných jaksi momentů, který snad nám ta krize připomněla, když jsme byli v té izolaci, jo? Je, že vlastně některé věci nejsou nutné, že prostě bez těch jahod z Argentíny se prostě obejdeme, jo? Že nemusíme každý den jezdit 5x autem, jo? A možná nemáme ani někdy kam, jo? A že vlastně ten život v tom, který měl i svý jaksi samozřejmě nepříjemný stránky, ale že ten jaksi život v té karanténě byl svým způsobem takovej skromnější, menší a poskytoval člověku víc příležitostí pro to být se svými nejbližšími, reflektovat o sobě samotném, o tom, co dělá, o světě kolem. A já si nejsem jistý, jestli prostě to poučení z té koronakrize je, že bychom se měli vracet k tomu samému, co předtím, anebo bychom měli si z toho vzít mezi tím horším i to lepší a snažit se žít víc podle toho. To si myslím, že je hrozně krásná myšlenka na závěr. Jo, to prostě jako, kdyby to vedlo k tomu, že lidi se takhle poučej, tak to celý za to možná stálo. Určitě. Pokud se vrátíme zase zpátky a budeme znovu, tak budeme potřebovat nějakou další jinou krizi, která asi... Která určitě přijde, že? Která určitě přijde. Tak já vám strašně moc děkuju. Moc si toho vážím, toho rozhovoru. Bylo mi potěšení. S vámi se těším u nějakého dalšího dílu. Na viděnou a mějte se krásně. Díky moc. Děkuju. Ahoj přátelé, tenhle měsíc jsem byl požádán audiotékou, abych vybral 4 audioknihy, které ve mně vytvořily nějaké nejsilnější emoce. A právě jednou z těch knih je kniha od Michala Žantovského, kniha Havel. A já, když jsem tu knihu poslouchal, tak jsem si uvědomil, nakolik málo jsem toho vlastně o Václavu Havlu věděl. Respektive já jsem toho věděl hodně, ale ten jeho životní příběh je natolik pestrej, že bych ho dokonce přirovnal k těm velkým životopisům třeba od Waltera Isaacsona, k životopisu Steva Jobse nebo ke knize Faktor Churchill, kde je popsán životopis Winstona Churchilla. A já vlastně k té knížce mám takový hezký vztah, protože já když jsem ji poslouchal, tak jsem ji poslouchal v Japonsku a dojel jsem takhle na konečnou Shinkansenu na sever a vystoupil jsem takhle z toho vlaku a byl tam takový starší Japonec a ptá se mě, odkud jsem. A já mu říkám z Česka. A on mi říká takovou jako takovým hezkým přízvukem Václav Havel. A já jsem říkal, wow, jako, takže já dneska tady poslouchám životopis Václava Havla a shodou okolností potkám Japonce, který Havla znal. A já se s ním setkám i v Americe, že vlastně lidi málo kdy znají Českou republiku, docela často znají Prahu,
ale velmi, velmi často znají Václava Havla. A právě myslím si, že pro nás, pro Čechy, Václav Havel je osobnost, na kterou bychom měli být náležitě hrdí, protože za mě to byl jeden z největších Čechů toho minulého století a i toho současného. A myslím si, že právě znalost toho jeho příběhu tak mě samotného hodně otevřela oči a ta emoce, kterou ve mně ta kniha vytvářela, právě byla vděčnost. Vděčnost za to, že jsme tady mohli mít takového člověka, který vlastně inspiruje dneska celý svět tím svým příběhem, jeho hodnotami a tak dále. Takže kdybyste tu knížku si chtěli pustit, tak když zadáte kód Emoce od Petra, tak tu knihu budete mít o 30% za výhodnější cenu a já ji rozhodně doporučuji, dávám ji za sebe do top 4 knih, které ve mně vyvolaly nejsilnější emoce.